Na konci měsíce června navštívil Moravskou vysokou školu Olomouc bývalý prezident České republiky profesor Václav Klaus. Přivítal jej předseda představenstva firmy Tesco Software a současný ředitel Moravské vysoké školy Olomouc dr. Josef Tesařík. Moravská vysoká škola Olomouc slaví v letošním roce 15 let od svého založení. Za tuto dobu naše škola ušla obrovský kus cesty, a to nejen v oblasti výuky, ale také, řekněme, po té odborné stránce nebo v oblasti mezinárodní spolupráce. Tento fakt potvrzuje i celospolečenské vnímání naší školy. Důkazem toho je například dnešní návštěva pana prezidenta Václava Klause na naší škole, kdy v podstatě vedení školy mělo příležitost panu prezidentovi prezentovat v krátké diskuzi náš dosažený vývoj. Mimo jiné pana prezidenta zaujalo také například krásné moderní zázemí BA kampusu, ve kterém se naše škola nachází. Setkání se účastnili i zástupci dalších škol z Olomouckého kraje za účelem debaty o současné situaci v českém školství. A co tedy na české školství říká samotný prezident? Tak zaprvé já na straně jedné jsem proti takové té laciné, snadné kritice, že to je všude krásné a my to máme špatné. Já myslím, že to není vůbec pravda, jak tím obsahem studia, tak těma prostorama, jako třeba ukazuje tady to Moravská vysoká škola. Myslím, že v tomhle došlo u nás k obrovskému posunu. Já myslím, že naše vysoké školství nezvládá jeden standardní problém. Obrovský kvantitativní nárůst, který je obtížné přeměnit v kvalitu. Takže to, že přibývá strašně rychle studentů všech možných oborů, je na straně jedné věc pozitivní, na straně druhé to přináší snižování kvality v řadě vysokých škol. Myslím, že s tím to naše školství musí hlavně se utkat. Návštěva pana prezidenta na naší škole byla velice inspirativní a bude přínosem i pro její další rozvoj. S podobnými, řekněme, politicko-společenskými aktivitami, stejně jako s ostatními stávajícími aktivitami naší školy, jakožto spolupráci s základními školami, středními školami, firmami a tak dále, budeme i v budoucnu samozřejmě nadále pokračovat. Za BA Channel Michaela Gromanová.